Tady byl. No a kdyby se jí mohli nabrat? No. Zatákový. Ale nabrali se. No to vyčistit, no. Máš? To pastore. To je dobrý. No. To nechám takhle. Ty vole, ty máš věci, dapnu sirénu, vole. Tak. Hele ty, ale pojď tady to můžeš hřeben kontrolovat ještě. No, půjde. Možná by bylo, jestli možný, tadyhle to nějak poskakuje, trošku to ty šroubky dotáhnout. Ta kapsa, jo? No, ta kapsa. Jo. Tak tam najíždí dobře, ne? Jo, najíždí dobře, ale ta kapsa jako Jo. bliká. Teď se podívat ten hřeben, vole.